Dobrý večer, vítejte ostatní. My bychom vás chtěli velmi, velmi, jsme rádi, že jste pravděpodobně počtu přišli, protože také dneska je hodně čísel na našem konzervě elektronických nástrojů, takže jsme rádi, že jste přišli a chtěli bychom popřáli tomu mě úspěchu a jsme vždycky nahráli dneska. Další koncert bude někde až v Noře, EKM, kde budete vystupovat na jiných koncertech. Takže jsme ještě řekli, Máme nové nástroje. Hodně tleskejte. Potlesk to je, ne ještě ne. Potlesk to je asi největší, jedna z největších odměn umělce. Pak možná, který to udělal profesionálně, tak pak převáží jiný odměny. Na začátku jsou vždycky aspoň jako potlesky. Tak ještě bych to ohledu ke kolegům, když hrají, protože se musí soustředit, jak tady padly do toho, tak moc nehlučte, mají hlavně tady. Tak jo, takže můj zběr chvíle můžeme začít. Takže číslo Volka Modro Okrála. A nevím, já. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.